A to nikam nebudu postovat, kámo, já to jenom na skupinu. Ne, na skupinu, jako na Outback jenom. Jo. Protože tady ale pneumatiky do prdě. A já ne takhle jako první. Mám koka. Kam nechceš jít vedle mě? To myslíš, že to jsou hajzly, ne? Toto. Jo, možná. Doleva, to No to je stromeček, kam musíme si zasadit stromeček. Kam tady, víš, že tady byli jedno bezděláci. Je tam něco? Víš, jak je ten druhý vchod? Ať to vidíjou, tam jakoby bordel. Ten bordel, co tam býval, jakože ten druhý ten vchod nahoře. Jakože tady byl nějaký duchák. Ne, vole. Tam mám mega cítím i přes tu ložku. Ty vole, to vypadá, že tam hodně jde. Svít dopředu a budu tady točit ty věci, co jsou dole. Kam tady je hák? Madračky. Kam ty jsou bezdělá? Ty pičo! No nic, tak to si beru domů. To si tady jen položím, jo? Já přijdu pomoct. Pojď. Za tebou nikdo? Já musím vzít ten počítač. Tohle je rádio, kámo. Ten počítač vytáhneme ten počítač nahoru. Do piči! To se mrdáš. Své péro nebo co, kurva? Kámo, vem ten počítač a vylez nahoru. Tak tady naposledy tam místo, že nejde vidět. Kámo, tak se podíváme na ten naši úlubek, vole. Tohle je, kámo, čas počítače, kurva. Hej, ale tam jsou nějaký kabely, vole. Já nevím, jestli to brát dom nebo ne, vole. Brát to dom. Kámo, Silverstone, kdo ví, co to je, kámo, to by vedlo jakoby tam rovně. A když se vlastně prokopeš tím bordelem, tak vlastně se tam taky dostaneš. No a tam ta první část, tam jsme byli jako bez videa. No a tak jsme tam jakoby nešli. No ale ono to vedlo přímo do toho bunkru. No, Tak co? to čau.